moře se stalo mým druhým domovem. Stále se na něj vracím, znova a znova. Zažil jsem úspěchy i zklamání, objevil vášeň, zkušenosti, respekt, ale také prázdnotu a beznaději. Znám svou sílu, ale i své slabiny. Znova a znova vyplouvám vstříc vlnám a větru. Odhodlán, i když vím, že mě často čeká jen nepohodlí, zima, mokro, nekonečná dálka a samota. Jachting jsem objevil díky otci v 10 letech. Poznával jsem jeho kouzlo, byl jsem u toho, když táta postavil první loď a u lodí už zůstal. A teď mám svou vlastní. Spolu s ní jsem zažil vzrušující dobrodružství. 8000 kilometrů jednoho z nejtěžších solových závodů světa například. Bez spojení, bez pomoci, bez přátel, jen já a loď. My dva sami přes Atlantik, nejrychleji, jak dokážeme. Když jste uprostřed oceánu, zranitelní k smrti unavení a víte, že není cesty zpět, nemůžete jen tak zmizet a zabalit to. Protože když vsadíte vše, co vám vlastně ještě zbývá. Ten z vás, kdo viděl příjezdovou fotku do Brazílie, tak tam skutečně se objevují všechny. Všechny ty emoce, emoce štěstí, toho, že vidí zemi, že vidí lidi, že to dojel. Et aujourd'hui Milan, il a une histoire extraordinaire d'avoir construit un bateau, d'avoir amené en France, de participer aux courses, de se qualifier, puis de faire la Transat. Faire la belle transat qu'il a faite. D'abord, on se connaît pas depuis très longtemps, mais on a tous les deux fait la dernière transat et finalement, on est passé par les mêmes épreuves et on a traversé les mêmes tempêtes. Et quand on se retrouve de l'autre côté au Brésil et qu'on y finit un regard pour comprendre ce que l'autre a vécu et lui comprend très bien ce qu'on a vécu, donc. Tak tady to vlastně všecko před 4 roky celý začalo. Stavbou tady těchto kopyt. To máme kopyto na palubu. No nějaká překlížka, OSBčka, volaminovat to, naseparovat, no a na to se potom kladly ty vrstvy toho uhlíku. Na tu chvíli, kdy se Milan rozhodl pro stavbu té lodi a účasti na projektu Transat, na tu vzpomínám docela dobře, protože se mě na to zeptal, jaký na to mám názor. A v tu chvíli jsem si to vůbec nedovedl představit, když mi vysvětlili ty podrobnosti, z čeho je to stavěný a podobně. Když mě seznámil s těma rozpočtama hlavně, jo, tak jsem si to nedovedl zkrátka vůbec představit, jak to finančně zvládnem. Na tom všem pracoval tatínek a jeho brácha Petr, kteří vlastně šli s tím Milanem do toho úplného počátku, i když možná ani oni úplně napřed nebyli přesvědčeni třeba o tom, že jako je dobré koupit ty plány, protože přece jenom plány od toho Manuarda, plány od designera stály 5000 euro. A maminku samozřejmě nemůžeme vynechat, že jo, protože ta je součástí toho projektu, ta třeba možná stála v pozadí, ale vždycky tam byla, když prostě se starala o chlapy. No, rozumná je jedině snad moje žena, jako jo, která od začátku říkala, ať nikam nejezdí, ať je doma. A samozřejmě, že máme oba strach, že když je na moři, ale tam jediná měla rozum už na začátku a právě teďka si říkám, že jsem jí měl možná i poslechnout. Moje reakce byla asi normální ze všech, nejnormálnější, protože jsem mu řekla, že blázen a to tohle ne, jo. Tohle tedy jako ne. Vystudoval práci, život normální, to jsem si myslela, že prostě půjde takhle směrem jako většina lidí, ale ne, to jsem byla proti.
tak já jsem neměl ani moc na výběr, protože já jsem peníze na to, abych si mohl koupit loď, neměl. Ale spíš jsem měl nějaké peníze do začátku, abych mohl začít stavět loď. Jsem vlastně vystudoval VUT v Brně, Fakultu strojního inženýrství. To jsem dostudoval úspěšně. A měl jsem štěstí, že já jsem studoval technologii a v těch posledních ročnících už jsem si mohl vybrat i trošku zaměření a byly tam právě ty kompozitní materiály, jejich výroba a obrábění kompozitních materiálů a to mě oslovilo, protože jsem viděl, že to je zase blízko těm lodím. Milanovi bylo kolem 9-10 let, když mě vlastně pomáhal stavět tu první kajutovku. To byla laminátka, no a vlastně ten trup s tou palubou už byl spojený a já jsem se tam nemohl dovnitř na některé místa dostat, no a on byl malej, no tak se tam dostal, no a potom mi vlastně podával ty věci dovnitř, no a tímto způsobem vlastně k té stavbě poprvé přičichl. No ale laminát a uhlík, to je obrovský jako rozdíl, že? To je vlastně dlouhá cesta, potřeboval k tomu VUT, kompozity, pobyt v Irsku, pobyt na Novém Zélandě a vlastně to moře k tomu potřeboval. Když jsem dostudoval, tak jsem se rozhodl, že odjedu do Dublinu, kde jsem doufal, že budu taky jezdit na moři a že se naučím jazyk a že budu blíž moři. A tam jsem chvíli pracoval taky na velkých lodích a jezdil jsem do toho kruhový jachting na moři. To je první, která je postavená v Česku tady tím způsobem, protože je to uhlíkový speciál karbonový. No a Milan, aby vlastně věděl, jak to postavit, tak strávil půl roku na Novém Zélandu v loděnicích, který se tím vlastně zabývají, tou stavbou tady těchto lodí. Protože jinde ty zkušenosti nebo ty znalosti získat nemohl. Já jsem posílal dva e-maily, na který mi samozřejmě nikdo neodpověděl, protože asi nejsou zvědaví na to, že tam nějaký týpek chce přijet a učit se od nich stavět lodě. No a tak jsem se sebral a přiletěl jsem tam a o přestávce jsem počkal na majitele té loděnice, Mika Cooksona, a zrovna měli tea break, takže tam seděli ostatní z vedení a prostě čekal jsem, než přijde a potom jsem se ho v podstatě zeptal, že už mi teda neodpověděl na ty e-maily, jestli bych tam mohl u nich pracovat chvíli a vlastně se učit, jak se staví lodě. A vlastně se samozřejmě smáli všichni, že jo, protože jsem přiletěl, aniž bych měl něco domluveného, ale možná tím, že se smáli, tak si řekli, jako když už je tak drzej a že doletí z Evropy se zeptat, jestli tady bude místo, tak asi možná, že to trošku zapůsobilo. Je to kvalita jak před 4 rokama, naseparovaný. Tak 3 měsíce práce obě dvě ty formy, včetně toho vylaminování a broušení, protože nejvíc času zabralo potom to broušení, aby to bylo úplně dokonalý, protože ta třída má daný pravidla a přesný rozměry a museli se trefit vlastně na milimetr. Stavba lodi nám trvala asi čistého času 7 nebo 8 měsíců. A vím, že jsme to potom spočítali asi na 3000 pracovních hodin, což je docela hodně. Když vlastně se na tom vypíkali ty vrstvy toho uhlíku v té peci, tak tam to bylo opravdu tak na hraně, protože pokud by třeba přišla bouřka velká jednou,
A pokud by tady v tom areálu vypadla elektrika, tak už bychom nebyli schopni vlastně regulovat tu teplotu v té peci. A veškerý ten materiál, který se na to vložil, tak by odešel vlastně. No a když si promítnu ty 100 tisíce, které by byly vyhozeny, tak to jsem měl teda strach tu noc. No ale to bylo jenom jednou, kdy vlastně jsme mohli veškerou tu práci ztratit. To byly věci, o kterých se člověk nemůže s nikým poradit, aspoň ne v České republice. Jo, protože jsme byli průkopníci, nová věc, nová technologie, není to možné zavolat někomu a zeptat se, jak se to má udělat tak, aby to bylo v pořádku. To neexistovalo. A zároveň to byl drahý materiál, nemohlo tam být jakoby nezdar, uděláme to znova. K tomu místu jsme přišli náhodou a bylo to tím, že Peťa s Milanem vzali auto a jeli projet zastávku a tady narazili na Marka, který jim nejdřív nadal, ale za půl hodiny se skamarádili a za hodinu byli domluveni. Jo. Tak tady v této hale vlastně celá ta stavba probíhala. Je to bývalý důl Ferdinand, kde se dřív těžilo uhlí a toto je vstupní hala vlastně do podzemí, kterou ti horníci fárali. My jsme do určité míry byli dělníci projektu, který on řídil. Bylo potřeba něco dochystat. Řekli jsme si, dobře, na 3 hodinky tam zajedem. A když jsme tam byli už 18. hodinu a Racha říkal, ještě 10 minut, ještě půl hodinky. A ono už svítalo prostě do druhého dne. Tam byli úskalí samozřejmě spíš z únavy, než z toho, že bychom nechtěli pomoct. Tímto tě křtím jménem Follow Me. Že jsem kluky přivedl k jachtingu, to už jsem několikrát v životě zalitoval, to se přiznat musím. Ale ty zážitky, které jsou s tím spojené, to vlastně vyvážily. Rachu Cileron jsem především poznal v dobách, kdy jsme spolu závodili vlastně na okruhových plachetnicích, dvouposádkových. Tam jsem to poznal a v podstatě mě to poznamenalo na celý život. On tím, že má posunutou hranici půd zebe záchovy do výšin mimo reál normální lidi, tak ono to dělá docela hodně, to jde vidět ve chvíli, kdy opravdu ženese bouřka a lidi přirozeně z té vody utíkají, protože si chcou skovat, chcou si ochránit majet, jo, loď, plachty, toto. Nikoliv bratr to vidí jako výbornou příležitost k tréninku, takže naopak strojí loď, jde se na vodu, jde se trénovat, protože silný vítr je potřeba vyzkoušet. Je to super ve chvíli, kdy je ten 4letý rozdíl, je mu 16, mě 12, každý to vidí, jsme v té době viděli jinak. Když člověk se podívá na vodu a vidí ten černý mrak, jak se žene prostě a stromy se ohýbají a bratr ladí loď a už celý nedočkavý, jedem do toho. Tak to mě poznamená, taková věc poznamená celý život. Když jsme poprvé přijeli do Francie s lodí, která nebyla nastrojená, tak trošku se na nás dívali, jako že prostě další přijel zkusit závodit s lodí, kterou si postaví. A určitě jsme necítili, že by z nás měli respekt nebo něco takového, ale všichni se nám hodně snažili pomoct. Neměli jsme domluveného nic, měli jsme vlastně v kapse jenom kontakt na člověka, na kterého bychom se mohli obrátit. Kam bychom mohli složit tu loď a který by nám eventuálně mohl pomoct, ale nevěděli jsme, jak by nám mohl pomoct, nic. Bydleli jsme první měsíc v autě na parkovišti.
Když jsme přijeli do La Rochelle, tak tam bylo několik projektů, které byly rozjeté velmi profesionálně a byli to kluci, kteří měli spoustu peněz. A já si myslím, že asi není velkým tajemstvím prozradit, že je to třeba kolem velmi, velmi dobrý rozpočet, je kolem 150 tisíc euro na rok a to ty kluci měli. Takže od technického vybavení přes oblečení a to všechno, co Milan neměl, na tom samozřejmě byli velice dobře, ale Milan má v sobě velkou povahu bojovníka a když třeba něco nejde nebo když něco není podle představ, tak naopak spíš ještě zabere. Takže spíš to byla taková motivace pro nás, že to je ta meta, na kterou my se chceme dostat, že se na ní dostaneme. I just want to move the boat below the... Poprvé šla do vody koncem července, začátkem srpna 2009. Samozřejmě teď jsme doufali, že to bude plavat. A prostě bylo to úžasný, no, protože jsme viděli, že to plave, pak jsme na to scháněli staré plachty, aby jsme s tím mohli jezdit. C'est évident que pour Milan, c'est plus dur d'arriver au bout de son projet. Moi, je suis né au bord de l'eau, je suis né dans un pays où on pratique la voile. C'est déjà pas très simple quand on est né ici et quand on parle français, mais je crois que quand on vient de l'étranger, c'est deux fois plus dur. Et puis pour quelqu'un qui a construit son bateau, qui l'a préparé, qui navigue dessus et qui brosse le pont tous les jours après être allé naviguer, je trouve que c'est courageux. Než jsem se s lodí zžil a než jsem ji dal do takové podoby, že jsem si začal být hodně jistý na lodi, to trvalo možná přes rok. První závod byl v roce 2010 v dubnu a byl to krátký závod z Lorionu do Pornichetu, který měřil asi 150 námořních mil. Milan ho jel s Remy Obranem s francouzským závodníkem a svůj první závod vyhrál, takže ta euforie byla ohromná. Dokonce to bylo tak, že my jsme ho neviděli nějakou dobu na mapě, že měl bojku, která má ukazovat pozici a tam byla vybitá baterie nebo něco. Takže nebylo vůbec možné Milana sledovat a on ten závod nakonec vyhrál. Takže to bylo úžasné, to byla velká euforie. No tak rozhodně byli překvapení, že jo. Stejně tak jako já, protože jsem tomu sám nemohl věřit, že se mi podařilo, že se nám podařilo společně s Remym vyhrát. A v podstatě i Remyho to byl první závod, který vyhrál ve třídě mini, takže jsme byli nadšení z toho. Já si myslím, že úplně zpočátku se na nás hodně dívali přesně jako na exoty. Pro ně možná bylo dost těžko představitelné, že takový nějaký kluk s nima může soutěžit. Ale myslím, že po tom prvním závodě v tom Demikle, i když třeba to bylo vítězství, tak ještě stále si spíš oni mysleli, že je to proto, že třeba nejel sám a že někdo byl jako na palubě. Jediný, co jsem teda věděl, takže ve chvíli, kdy se to podaří postavit a ta loď bude v pořádku, tak budou výsledky, protože brácha je skutečně žádostivý člověk. My jsme se nastavili způsobem, že ten projekt funguje a fungovat bude. A místo toho, abychom hledali, proč to nejde nebo nepůjde, tak my vždycky hledáme ty řešení, jak to udělat jinak, aby jsme mohli dosáhnout toho, co chceme.
podstatě dneska si to nedovedu představit, že jsem tu sám. No a samozřejmě, že se vždycky z vody strašně těším, až Zuzku uvidím, protože vždycky mi jede naproti, vždycky na mě čeká, ať cokoliv potřebuju, tak to vyřizuje. Veškerou administrativu, na kterou já bych se asi vykašlal a pak bych zase to honil na poslední chvíli, takže všechno mám perfektně připravené dopředu, včas. Kromě toho se samozřejmě stará o to naše zázemí, takže mám takový pocit, že když se vracím, tak vím, že jedu domů a že tam budem spolu a že budeme mít opravdu pohodu doma. To je den. Představ si, že to, co jsem zapájal na tom panelu, tak se mi to utrhlo po cestě, takže jsme scháněli pájku, kterou samozřejmě mám v autě, tak tam jsme s VOS někoho odchytli, kdo nám dal pájku. To Henry zaplatí, jako ten nešel. Těžce. Jachting je určitě pěkný sport, v každém případě já neustále zůstávám jako support na suchu. Na loď chodím málo kdy, takže i přesto, že jachting je velmi pěkný sport, tak já nepraktikuju. A co jako děláte v tom volném čase, jestli máte vůbec čas na něco? Vole nic, loď, no, to mám říct do televize jako. No, první sezona pro nás byla určitě na očekávání dobrá, protože se nám podařilo odjet všechny závody, které jsme měli naplánované. V celkovém pořadí jsem skončil na čtvrtém nebo na pátém místě. Hlavně na konci sezony, když jsem zajel druhý nejrychlejší čas za 24 hodin, tak jsem byl takový jako opravdu nažavený. A samozřejmě v tu dobu jsme doufali, že potkáme nějakého partnera, který nám pomůže udělat tu druhou sezonu a ten Transat, protože jsme věděli, že pokud nikoho nenajdeme, tak už to sami dál nezvládneme. Milan je skutečně špičkový jachtář náš a je trošku škoda, že málo povnímá naše široká veřejnost. Jsou přednosti jiné sporty, které jsou podstatně na horším místě, ale jsou vyzběhovány. A jelikož jsem jachtář, tak to je rozhodčí jachtingu, tak jsem samozřejmě se byl podívat do Brna, kde byla výstava jacht. No a Milan tam měl nějakou takovou přednášku, tak jsem ho víceméně mu řekl, že potkal svého sponzora. Transat a závody na Azorské ostrovy jsou v kategorii A, jsou to ty nejdelší závody, které se jezdí ve třídě mini. A předtím každý závodník musí absolvovat asi 1000 námořních mil v kratších závodech a 1000 námořních mil v celku jako kvalifikační plavbu. La 3650 est une course vraiment spéciale puisqu'on se retrouve sur des bateaux de 6,50 m, des tout petits bateaux plein de technologies, tout en carbone, avec des bateaux très très sophistiqués. On se retrouve à devoir traverser l'Atlantique tout seul, sans assistance, sans communication. Donc il y a une part de feeling, il y a une grosse part de réussite. Hein. On sait très bien qu'il y a des gens qui sont très très bons navigateurs, qui ont des projets bien préparés, et puis bah, ça ne va pas aller au bout, parce qu'il y a une part d'aléatoire qui est très importante sur la Mid-Transat. Ce qui fait à la fois le côté mythique et extraordinaire de la Mid-Transat, et ce qui en même temps rend le travail un petit peu compliqué. On ne peut pas avoir un objectif sportif sur la Mid-Transat. Enfin, ça me paraît compliqué de dire, bon, ok, on va travailler pour que tu finisses dans les 5. Non. C'est-à-dire beaucoup de moments d'émotion
c'est assez fort parce qu'on est tout seul et parce que sur la seconde étape, on est 3 semaines tout seul. Donc on a le temps de penser à beaucoup de choses, on a le temps de penser à ceux qui sont à terre, on a le temps de penser à soi. Et finalement, comme on n'a aucune communication avec la terre, on fait un voyage, enfin une sorte de voyage intérieur en plus du voyage sur l'eau. Dispose un très beau voilier prototype plan Sam-Manoir de 2009. Follow me, Gavin, c'est le nom du bateau. Lui, il nous vient de la République tchèque et c'est le seul représentant de ce pays, Milan Koláček. Před startem Transatu, kdy vlastně veškerá organizace už mi odpadla od ruky a všechno bylo nachystané a hotové, tak jsem začala být neuvěřitelně nervózní a nervóznější než Milan. Už jsem chtěla, aby vyjeli ty lodě. Myslím si, že jsem nebyl ani nervózní, ale byl jsem šťastný, že se nám to podařilo dokázat a že prostě ty roky toho úsilí a té práce, co jsme tomu věnovali, že jsme zhodnotili v to, že jsem byl na startovní čáře. Jediné, na co jsem se těšil na start a prostě jet. V závodě se může stát tolik věcí, že vlastně ani není možné se na něj nějak na to úplně perfektně připravit. Buď to člověk má v krvi, nebo nemá. No, potom už záleží na strašně moc okolnostech. Už ani nevím, kolik dní závodíme. A doufáme, že nám teďka tohle to vydrží. Vypadá to, že jsme trošku utekli, jsme trošku unikli východní skupině. A co západní nevím, ale budu mít trošku horší úhel, takže bychom tohle vydrží mohli jet trošku lepší úhlem chvíli. Když Milan jede nějaký závod, tak trávím prakticky veškerý čas tady u počítače a sleduju, protože nedovedu dělat nic jiného. No ale tak samozřejmě, když on jede ty závody, tak to potom už tomu propadnete a to se nespí, jo. To je jako když je ve dne v noci, to se prostě sleduje. První závody, kdy bratr byl na moři, nepočítám Transat, první závody, kdy opravdu jsem věděl, že jede 3-4 dny v noci, i já jsem nespal. To je prostě propojené, to se vzbudíte v noci a teď tím, že já jsem ty noci zažil na té lodi, jo, že prostě nejde vidět absolutně nic, je to prostě to moře je opravdu, je to černá díra, nevidíte kolem se absolutně nic a ty zvuky, které se nesou tím mořem, jsou všelijaké a představa, že tam je člověk sám, tak ho podle mě ani nenapadne, aby si šel lehnout, když ho to nedonutí absolutní vyčerpání a to je to nejhorší. Takže uvidím ráno. Už dlouhou noc jsem pořádně nespal, teďka bych potřeboval trošku pospat. Třeba 25 v nárazech 30, takže asi na spinacher nepojedu. Občas jedu z vlny 13 uzdů, jinak tak poměrně 9. Takže to asi nechám bejt a půjdu si na chviličku odpočinout, protože už to potřebuju hodně nutně. Tak to bylo pro dnešek vše. Já jsem jel Transat 19 dní, tu druhou etapu, to byl vlastně nejdelší čas, co jsem strávil na moři sám. Odpočinek probíhá asi tak, že spím po krátkých časových intervalech, často třeba jenom tak dřímám, někdy je to v kokpitu, ale úplně nejlíp si odpočinu uvnitř lodi, kdy prostě nejsem na sluníčku, nejsem na větru, tak to se zregeneruje úplně nejrychleji. Tím taky souvisí strava, pití. Na každý den asi 6 bar. Není to vidět, já vím. Chystám ho na každý den asi 6 balíčků po 4 hodinách.
aby měl zkrátka vyvážené proteiny, sacharidy, aby v noci jedl to, co má, aby ho to neuspávalo a podobně. Teď jsem si uvařil karbonára. Bylo to docela dobrý, podle doby jsem měl teplý jídlo. A večer, jestli budou takovéhle podmínky, tak si uvařím těstoviny a dneska se na nějakou česnekovou pastu, tak si myslím, že to bych si dal, okořením si to. Jsou chvíle, kdy třeba si můžu opravdu uvařit a i se tím člověk trošku odreaguje. Když řeknu uvařit, tak myslím, že si uvařím těstoviny a dám na to nějakou omáčku, která už je připravená. Jo? Maximálně si to osolím nebo si do toho dám nějaké koření a to je kulinářský konec, jo? To je vrchol. Na vodu existuje pravidlo a myslím, že na Transat nesmí přesáhnout 120 litrů, takže něco si bral v minerálkách, něco si bral obyčejnou vodu natočenou na pontonu. A co se týká jídla, tak si myslím, že ty balíčky, které jsme tam nesli, musely mít něco k 50 kilům. Samozřejmě nebyl úplně šťastný, protože každý závodník mini počítá všechno na gramy. Máme vysílačky a jsme na kanálu všichni ti závodníci a organizátoři, takže co se doslechneme, tak hodně kluci, někteří jsou hodně upovídaní a opravdu tu potřebu mají a já spíš naopak ne, spíš jako třeba to mám zapnuté, někdy poslouchám a někdy to vypnu a radši mám klid a jsem sám. Musím říct, že hodně často, když jezdím závody a jsem sám na lodi a jsem opravdu unavený, tak mám pocit, že Zuzka jede se mnou, že třeba mi připravuje jídlo, protože ona se o mě stará a mám ten pocit i na moři, když jedu a opravdu jsem už grogy, tak mám takový pocit, že ona je vevnitř a že je prostě se mnou na té lodi. To mám velice často. Jo, já jsem vlastně s Milanem na té palubě pořád, protože já nevypínám počítač ani na noc, když Milan jede závody, tak sleduju. Dokonce někdy i špatně v noci spím, když Milan jezdí závody přes noc, tak třeba nemůžu spát. Normálně straším na palubě. Já jsem Milanovi napsala několik vzkazů na cestu a ten nejdůležitější jsem mu dala doprostřed lodi mezi dveře, aby pokaždé, když půjde dovnitř a ven, na něho nezapomněl, a to je jednoduchá cesta vede do pekla. Včera jsem poslouchal zprávy. Musím říct, že jsem se párkrát odkrytil. Je to super mít tady přátel, kamarádů, kteří na mě myslí. Come on.
kolikrát mám chvíle, kdy prostě se nedaří, a to nejenom na vodě, ale i třeba na břehu, protože my se Zuzkou tady dost bojujeme a v podstatě od začátku jsme to tady neměli lehké, takže i v těchto chvílích si vzpomenu, že to nejsem jenom já, ale že spousta lidí se na tom podílela a spousta lidí tomu věnovala hodně energie, takže to je potom takový trošku motor hnací. Včera ráno jsem minul Kapverdy a ještě před Kapverdama to vypadalo perfektně. Byl jsem čtvrtý, než v noci přišel Thunderstorm, dva Thunderstormy, enormní. V životě jsem nic takového neviděl. Co mě potkala za Kapverdským ostrovem, tak jsem měl opravdu velký strach, protože to byla bouře, kterou jsem ještě nikdy nezažil a blesky opravdu šlehaly hodně blízko kolem lodi a byl to jak na diskotéce. Nevím, no a vlastně jsem si říkal, tyjo, co když to šlehne do mě? Tak jsem si říkal, tak to bych to měl asi rychle za sebou. No. Je to hodně náročný. Poslední tři noci jsem skoro téměř nespal, už jsem měl halucinace, už jsem byl úplně vyčerpaný. A ty tam bez stormy nám byly pak zabrat všem. Někdy strach mívám, samozřejmě v rozumné omezené míře, protože já, jak jsem zmiňovala, jsem kontaktem na pevnině. A ten kontakt na pevnině je tady taky proto, že když se cokoliv stane, tak já jsem ta první, která se to dozví, abych mohla podniknout nějaké kroky k nápravě, abychom mohli dál pokračovat. Člověk se tomu pocitu strachu taky neubrání. Zvlášť, když někdy v noci tam sedíte ve 3 ráno, třeba u počítače a dovedete si představit, jak fouká, jak to moře vypadá. No a doprovodná loď je nějakých 150 mil od něho. Tak já myslím, že on, i když riskuje jako každý, tak stejně si myslím, že on je docela jako rozumný, že on pořád si myslím, že na to bezpečnost myslí, no. Protože naše heslo je vždycky, Milané, bezpečný. Na prvním místě, jo, bezpečnost, takže to tak jako máme, no. Jo, mami, jasně, neboj. Já furt spolíhám na to, že ten půd sebe záchovy má, jako on, že ho má, musí ho mít, ale bohužel ho má posunutý tam, že opravdu ve chvíli, kdy vím, že je špatný počasí a je možnost ty plachty, nebo očekává se, že se budou kasat plachty, že se prostě budou zmenšovat, nebo se vytáhnout spinakry a podobné věci, tak já vím, že ten bratr tam má všechno vytahaný a jede na doraz do poslední chvíle. Když kolikrát jedu rychle a jsem třeba v lodi odpočívám, tak to je jak v jedoucím vlaku. A člověk se spolíhá vlastně jenom na to autopilota, který řídí a vevnitř vidím na GPSce, že jedu 15, 16, 18 uzlů a prostě jsem vevnitř a říkám si, tyjo, to není možný, že ten autopilot to prostě zvládne, jo. Thank you.
nejhorší je vypadnout z lodi, že jo? To znamená téměř smrt. Kolikrát jsem připoutaný i třeba i když jsem uvnitř v lodi a spím a v noci, protože když se člověk probudí třeba po 5-10 minutách tak a je opravdu unavený, tak v podstatě než se zorientuje, tak to trvá pár vteřin a vlastně ani neví, na kterou stranu třeba jede nebo kde v té lodi je. V první etapě loňského Transatu jeden kamarád najel do Verliby. Naštěstí se mu nic moc nestalo, ani lodi. No a ve druhé etapě jeden kamarád měl srážku s tankerem, který mu nedal přednost v noci a to skončilo tak, že opustil loď a nakonec ho vysvobodila doprovodná loď, na kterou přestoupil a loď opustil a nechal jít na pospas. 26. 13 dní závodu. Jsem 4 stupně od rovníku. Jsem na 40 stupňů, voda má 35. A už 2,5 dne se plazím, vyloženě plazím. Propadl jsem se strašně moc míst. Vůbec to nechápu, už na vysílačce nikoho neslyším, asi jsem hodně na východě, no nevím. No. Je me retrouve dans une zone sans vent pendant 4 jours, où j'ai plus personne à porter VHF, où tous les matins dans le classement je dégringole. Et où j'ai l'impression que ça va jamais s'arrêter. Et où effectivement, sportivement, là, c'est très très dur. Là, on sent, c'est ce qu'on appelle les grands moments de solitude. Ještě nic není ztraceno, ale jsem úplně vyřízený. Jsem úplně vyřízený, protože tohle je nejhorší místo, kde jsem se kdy odstal. To prostě nikdo nevěděl, kde ten vítr bude a já jsem si říkal, že když budu trošku víc na východě, že budu mít velkou výhodu oproti těm západním, až se dostanu z Těšin a že budu mít lepší úhel proti větru a že pojedu rychleji. Já jsem sice potom rychleji jel, ale ta ztráta v těch Těšinách byla poměrně velká. Teď jsem se konečně dostal do pasátu. Jihovýchodní vítr 15 až 20 nárazek a loď se rozjela, krásně jeli větužů, všechno jsem vyložil na bok a do večera bych měl jeden point a... My jsme mu jeli naproti nějakým tím motorovým člunem a tak jsem si uvědomila vlastně teprve, když člověk letí přes ten Atlantik a teď vlastně vyplujete na to širé moře, že to je neskutečný. Jo. To prostě tyhle ti všichni, kdo toto dokážou, tak jsou fakt hrdinové, jo, protože to je taková síla. A teď se vám zdá ta lodička, to je prostě krabička od zápale, která se tam prostě v těch vlnách, on se občas ztrácel. A teď já jsem měla takový ten sevřený pocit, až tam jsem pochopila, jak to musel být obrovský výkon. Já si myslím, když máte ty sporty, kde prostě jsou ty tribuny plné lidí a ty lidi prostě ty ovace a podporují vás, jo, tak je ten sportovec to prostě cítí. Ale tady jsou strašně ty lidi osamocení. A oni opravdu si musí ten silný morál v sobě vybudovat, aby fakt dojeli a aby to opravdu dokázali. No. Poslední tři dny už jsem se hodně těšil a už jsem tam chtěl být. A teď jsem jel prostě a vítr slábl, takže čím blíž jsem byl, tím pomalej jsem jel a tím horší to bylo, takže jsem potom
potom už jsem nemohl se dočkat. Je to Salvadoru. Salvadoru Bahia. A když jsme z toho motoráku spatřili v těch obrovských vlnách tu malou lodičku s pomalováním gaben, tak se vám přiznal. A znovu si na to vzpomíná, tak jsme měli všichni slzy v očích. Či byl to neskutečný zážitek. Pardon. To se nedá vůbec popsat. Vlastně, když jsem se o solovém jachtingu takhle dozvěděl, tak jsem si říkal, že pokud tohle dokážu, takže to bude to největší, co v životě, a že nic víc jako potom už nemusím, ale dneska už se na to dívám jinak a dneska bych chtěl jít dál a chtěl, aby jsme měli šanci pokračovat, aby jsme měli velkého sponzora, aby prostě jsme se tomu mohli věnovat naplno, abychom prostě dokázali, že prostě i Češi jsou schopní a obsát i v tak extrémních závodech. No, Milan má takovou povahu, která by na první pohled vypadala, že jako paličák, ale je to člověk, který je velice rozvážný, přemýšlivý. On moc řečí jako nenadělá, ale on ten plán v hlavě má jasný, ale to okolí seznamuje s těmi svými cíly postupně, aby nás to zkrátka nesejmulo naraz.